Já vás tady zdravím, já jsem Koros, je tu se mnou Brissinger. Čavis! A je tady takové krátké informační video o tom, že se, co Brissingere? No, založili jsme nový kanál Gamers a vlastně budeme tam točiť videa a gameplay, tutoriály a nevím čo ještě. A všechno, co vás napadne. Ano, čo budete chcieť No, až na a... porno fakt točit nebude. Áno, to nebude, to určite ne. A čo, tak prvé plány, čo máme, tak budeme pravděpodobně, Kodos bude točiť Mafiu, že? Jo, já budu točit Mafiu. Mafiu a já budem asi The Darkness 2, je to taká hra, kterou asi nikto skoro nepozná, takže nechajte se překvapit. No, předem se omlouváme, že máme tak debilní název toho kanálu, jenže bohužel fakt nic nebylo volného, všechno už bylo obsazené totálně, takže to nám se hodně nasralo. No to je fakt. Potom se omlouvám, kdyby náhodou byla tady ta miniatura, nebo jak by se tomu dalo říkat, u tady toho videa nějak špatně udělaná, protože nějak, já nejsem žádný profík v Gimpu, dělám pár obrázků, dělám v Gimpu, takže nejsem žádný profík, takže to je to nejlepší, co jsem dokázal udělat. Jinak můžete vidět i epický avatar, který máme takové Gčko, protože se jmenujeme Gamers, že jo? Gamers, ano. Kdyby vás to zajímalo, tak to písmo se jmenuje Dr. House DM, nebo jak se to jmenovalo? Myslím, že tak, jak jsi to povedal, MD, Dr. House MD. Prostě z Doktora House to máte, můžete to vidět, že tam je i takové v kroužku, no prostě ve čtverečku a pak tak je to podtrženo. No, teď hlavní důvod, proč jsme se vlastně přestěhovali na tady ten kanál a nejsme s Exploiterem. Chceš to říct ty, nebo to mám říct já? Pojď to ty, já nemám na to nervy. No dobře, takže dá se to tak říct, že Exploiterovi totálně hráblo. Smazal si nás ze Skypeu, smazal všechny moje i Brissingerové videa, nechal tam jen ty svoje. Vůbec nám neřekl, proč to udělal, prostě udělal to a už nám ani neodepisuje nic, prostě se nás totálně vysral, tak my jsme se na něho vystrali taky. A založili jsme teda tady tu super skupinu. Zatím jsme teda jen dva, ale možná se k nám asi přidá ještě Matvec, kterého můžete znát z mého kanálu z videa z TFK a potom ještě byl na TFku na tom bývalém kanálu od Exploitera, nebudu ho tady říkat, nechci dělat reklamu. Každopádně prostě zatím tam budeme 3, možná se k nám někdo přidá, možná to takhle zůstane dál, protože třeba budeme mít málo odběratelů, tak nebudeme potřebovat nějakou mega velkou skupinu, jako je třeba Kybernauts. Tak já nerobíme stále reklamu. Ano, toto není reklama na Kybernauts, sice jsou to borci, ale toto vážně není reklama, i když to změním už tak po třetí. Ještě něco, Brise? Tak myslím si, že nie, všetko jsme obsiahli v tomto videu, tejto prvej informačka, myslím si, že budeme jako priebežne informovať o novinkách a čo budeme točiť a o ostatných veciach. No, každopádně teda Brissinger bude točit asi ten Darkness, od začátku do konce, já nevím, říkal si, co budu točit já? Hej, Mafio. Jo, já budu točit teda Mafiu 1, nechci tady jako nějak prostě vás, já nevím, jak to mám říct, prostě vás tady, ty, jak to mám říct, vrať mi. No nevím, čo prostě, chceš povedať? prostě nechci spoilerovat, nebo já nevím, jak to mám říct, prostě myslím si, že každý Mafiu 1 zná, ale pokud by to někdo neznal, tak můžu říct, že nese, a to fakt oprávněně, titul nejlepší česká hra. Což je opravdu pravda, protože to je úplně super hra, grafika je sice jako k hovnu, ale grafika není všechno, protože příběh je super a hlášky tam jsou naprosto legendární. Takže určitě se máte na co těšit, nebudou jen ty hry od začátku do konce, jak už jsme říkali na začátku, budou let's playe, budou gameplaye, budou ty vole, porna nebudou, ale bude to hafo. Budú aj tutoriály možno niečo aj zo Jo, budou ještě nějaký tutoriály, já chci točit, jak kdyby třeba, jak udělat hamači server a takový vlosti. No budeme točit nějaký možná, bude to tak, já bych to typoval tak 50% Minecraft a 50% ostatní hry a tutoriály a takové. No řekl bys to asi taky takhle? No, pravděpodobně asi tak. Jo, přibližně takhle. Ještě kdyby byl náhodou třeba Brissinger mal slyšet, nebo já, tak za to se omlouváme, ale prostě nám to nějak nejde. Ale myslím, že by to mělo být v pohodě. Takže my se s vámi loučíme, určitě sledujte naše videa,
No ty vole, já už jsem se zakoktal, určitě brzy budou nějaký úplně mega videa, takže se těšte. Omlouvám se, moje máti mi vlezla do pokoje. Ano. No každopádně, teď nevím ani už čas se skončil, ale myslím, co jsi říkal, že to bylo, už jsme se rozloučili, ne? Áno, už sme sa... Takže budou úplně nářezové videa, prostě, vole, budete chcípat s smíchem. Budou nějaký ty multiplayer mapy z Minecraftu, nechci spoilerovat zase, co to bude, ale prostě budou multiplayer nějaký určitě mapy, budou takový special mapy, něco jako super hostile. Neříkám, že bude přímo super hostile, ale prostě něco takového, takový super mapy, takové speciální. A to je myslím, že všechno, takže čau čau, Vysingler, rozluč se. Čau! Doufám, že nás naše videa budou bavit. Čau!